Čus, je tady neděle a vítáme vás s Vilkem u dalšího Rozkecana. Ahoj. Nazdar. A máme tady spoustu témat. Pochettino, Ronaldo, De Rossi, Arsenal, Asensio, De Ligt, Guardiola, blablabla, spoustu dalších. Takže z toho máme dost, nebudem to zdržovat. A ponáhláme jdeme... se. Prosím? Ponáhláme se. Ponáhláme se, no. A jdeme na to. Takže první téma... A Pochettino se omluvil za tvrdý zákroky v přípravě. Viděl jsi ten zápas Tottenhamu z United aspoň se střih, nebo ne? Ne, nepozeral jsem vůbec, absolutně nesledujem přípravu vůbec, chodím Aha. do práce a tak. Ale viděl jsem iba nějaké screenshoty, Sissoka, jako přistupil toho Jamesa Aliho. Čiže chlapci si to dávali riadně. Hele, já co jsem viděl, tak já jsem se koukal jen na sestřih. Já taky nekoukám tu předsezonní přípravu, že je to o ničem. Ale... Viděl jsem záznam, ten nějaký 12-minutový takový ty rozšířený highlighty. A jako Sissoko, co tam předváděl, úplný magor, ten měl jít ven, jako minimálně 100% měl dostat 3 žlutý karty. Jakože minimálně. Spíš si myslím, že jednou to měla být rovnou redka, jak tam totálně zašlápl toho Jamesa, že jo. Ale nechápal jsem to, víš, že je to jako příprava a že pičoviny a u Aliho mi ani nic nepřišlo a potom naopak ze strany United Pereira někoho Kejna totálně sundal na kotník, že jo. No, ale sundal takým oni, způsobem, chlapci že písali na internete, že už to bylo také jakože kvázi oplacaně z No Pereira. Jo, bylo. A právě víš, to je takové, že Kane největší hvězda United, Kane neudělal nic, on se do ničeho nezapojil a potom Pereira mu prostě dojel kotník. Když všichni víme, že na kotník trpí a měl ho několikrát zraněný a na minulou sezonu kvůli tomu vynechal prostě hrozně dlouho. Což se mi taky jako vůbec prostě nelíbí. Víš, že to takové, to vím, že je zraněný na kotník, tak mu v přípravě rozmrdám kotník. To jako není podle mě moc OK. No, jasně. Ale je nutno říct, že celý to začal Sissoko. Jakože Sissoko nevím, co mu hráblo, ale prostě v příprava o nic nejde. A on se tam choval úplně jak blázen. Hej. Já jsem čítal, že ještě Ali provokoval. Mhm. A tak u Aliho je to jako klasika, ale on tak provokuje, ale nikoho jako neskopne úplně, víš, on se tak hádá furt s někým. Hej. Víš, ale jako ne, že by šel do někoho surově, to on se tam jenom jako s někým hádal, ale je možný, že v tom highlightu neukázal nějaký zákroky, zase to nevím. No, je to možné. Nekoukal celý Ale zápas. Písali chlapci, že to bylo hrozné prostě. Mm-hmm. A potom toho Pereiru přesně potom hovorili, že kvázi to bylo jako keby oplacaně. No jasný, chudá Kane. Tam se hádá Sissoko s Alim, dělí problémy a schytá to Kane. No. Ale tak ten Pereira byl jako celý zápas takovej, nebo celý zápas podle těch highlightů, jsem ho tam už několikrát viděl, jak se hádal jak se Sissokem, tak s Alim, takže on byl takový nejvíc jako nervní prostě, že potřeboval tam někoho sundat. No. Víš, úplně já jsem si říkal, už jsem koukal na ty helety a úplně koukám, ty vole, on 100% někoho sundá dneska ten Pereira. A boom, a na konci helety tam úplně přepál Kejna. Blázdy, no. No jasné, a příprava, no. Takže asi tak. A Pochettino se za to teda omluvil, za ty zákroky. No, to jsem čítal. A Solskjær řekl, že je to fotbal a že prostě to občas bolí, nebo něco na ten styl, nevím přesně, jak to bylo. Tak ale určitě se mu to nepačilo, víš. Prostě hraješ, no. Sezona nezačala, prostě asi taky zraně hráči, víš. No jasně, že ne. On vlastně, Bailey se zranil, že jo. No. Klasika. No jasno, tak, klasika. No a tak tam to nebylo jako kvůli tvrdýmu zákroku, on prostě zas u něj prostě klasika. No tam není jako nic novýho. Bohužel. Tak. Ronaldo hraje pod Sarim na krídle. Miesto pre Icardiho. To je to, čo som ti vravel, nie? Že prostě prvý prípravný zápas. A videl som zostavu a bol Mandžukić a Ronaldo na krídle. No, sme si hovorili, ne, že do píče ti jebe, že proste Ronaldo na krídle hraje. No, jasný. Jako tohle téma jako nikde není, to jenom práve, jak sme sa o tom bavili, tak som to tam zařadil. Ale môžeš hodit svůj pohled, ktorý si mne vlastne předtím říkal, akorát není nikde nahranej. Protože ty si vlastne mluvil o tý príprave a tak, o tom Sarim a o tom No, ja som správal, že proste nie, ty si vravil, že to je iba príprava, že určite nebude hrať Ronaldo na krídle. Ja som ti zastvrdil, že proste prečo by to skúšal, keby to nechcel hrať, vieš, akože určite budú zápasy, to ktorý tak pôjde, možno zo začiatku, že proste bude tam nejaký Mandžukić v útoku, alebo niekto, nebude aj Higuaín, vieš. No, jasný, no. A Ronaldo bude na krídle, zabednený. Ejo. Ty kokso, tak to bude riadne. Kámo, jestli niekto zajebe Ronaldo na krídle, tak... mu odmítam říkat trenér. Tak, bude už úplně. Odmítam mu říkat trenér, Sarri ho nebudu nazývat trenérem. V momentě, kdy bude hrát Ronaldo na křídle,
tak ho takhle odmítám nazývat a jako ztratí u mě veškerou soudnost. Asi tak. Jako to je, jakože v poslední době fakt jakože narážíme, víš, na nějaké věci, které nějakým selským rozumem jsou úplně mimo. Víš, že každý, kdo, dobře, ne každý, kdo kouká na fotbal, protože některý názory lidí, co koukají na fotbal, jsou jako hodně ujetý, ale každý, kdo kouká na fotbal a přemýšlí u toho, tak ho něco podobného ani v životě nemůže napadnout. No. Víš, jakože tohle bylo Ronaldo před 6 lety na křídle. Možná i víc. No, možná i víc, no. Ale ne, ještě před 5-6 ještě by se dalo říct, ale víš, že posledních prostě 5 let, 100% posledních 5 let je čistý útočník Ronaldo. Jasne. Stále mu odchází rychlost, stále má míň těch individuálních soubojů jeden na jednoho. Absolutně. No jasně. Ale má pořád dobrou rychlost, no, která ale mu nestačí na křídle, že jo. Tam mu stačí právě v tom útoku, to zrychlení má dobrý. Ale jako jeho spát na křídlo, vem si, že prostě... A Mandžukić a náhrod. Tak jako Mandžukić jako je prostě lepší, zase Mandžukić jako je útočník, jo. Tam jako... Jako hej, jak však nevím, že není útočník, on je útočník, ale prostě víš, jako chceš hrát Ligu majstrov s Mandžukićem na hrotě. No. Víš. To hodně štěstí. Ako dobré, bude tam Icardi, ale tu je skoro toho, alebo možno tam bude Icardi, ale je skoro toho Ronalda na krídle. To je jedno, prostě v momentě, kdy máš Ronalda v týmu, Ronaldo musí být útok. I kdyby ti tam přišel kdokoliv, vole, kdyby tam přišlo 8x Icardi, tak Icardi mu může tak maximálně leštit kopačky, vole. Asi co, jako, no. Co jako Icardi neudělá prostě ani polovinu toho, co Ronaldo, že jo. To je prostě, se bavíme o úplně jiných hráčích, tyhle. Prostě Ronaldo nemůžeš momentálně srovnávat s žádným útočníkem. Nepočítám Messiho beru spíš jako takovýho neklasického útočníka prostě. Takže... Uvidíme, co to bude, no. No já jsem na to sám zvědavý, protože on hrál už dvakrát. Dvakrát už hrál na krídle, jo. Což je, už je. Víš, jako jednou jsem si řekl, OK, ty vole, tak jako udělal nějaký hovno, víš co, jo. Ale když... Ne, on to bude zkoušet, dvakrát, určitě to bude zkoušet. To je jako mega píčovina, no. A jakože... Ale jako já Sarriho pořád ještě uznávám, protože to nejsou oficiální zápasy, ale no, jo. Já mám o Sarrim jako docela dobrý mínění. Dělal v Chelsea občas nějaké věci, které absolutně nedávaly smysl a jako byl totálně zabedněný. Víš, že půl roku prostě střídal Kovačič Barkley stále ve stejné minutě snad, ty vole. Jo? Že on měl snad napsaný, že vždycky 58. minuta a Kovačič Barkley no, střídání. A bez ohledu na to, co se děje, jestli vedou, prohrávají, remízujou, mají 8 zraněných, nezraněných, zůstanou na hřišti dead, Kovačič Barkley. Potom teda jako třeba po půl roce mu jako došlo, že třeba by bylo fajn možná udělat i jiný střídání. Ale kámo, vím si, že třeba tak toto, jestli se stane. Takže Barkley za Kovačiča. No. Ty chodil Kovačič za Barkleyho, ne? Jo, pravda, oni se jako střídali, no, že občas, aby to jako nebylo úplně tak stejný, tak občas šel Kovačič za Barkleyho, no, jakože velká změna. Velká změna. Překvapíme soupeře. Šok, ty vole, v taktice. Myslíš, no, že to bude někdo tak střídat? Já nevím. Prosím? Emrečan za Matuidiho, ale já nevím. Víš, no, či by tě nevěděl teraz, to bude tak zajímavé sledovat. Nevím, ty vole. Lebo jako... oni ho obajovali s tým, že prostě Guardiola mu povedal Sarrimu. Já jsem to slyšel. No. Aby nerotoval a že by si naučil tých hráčov, ktorých tam má ten svoj štýl. No. Nie? Tak to nejak bolo zdôvodňované, že prečo nestrieda. Tak som zvedavý, okay. Či nebude rotovať aj Juventusa a či bude robiť proste striedanie, ja neviem. Chan Bentancur, alebo niečo také, vieš. No jasný, no. A či bude rotovať. Nevím, no, ty vole, tak jako co chtěl. No, ne. Hele, já jsem na to sám zvědavý. Já ho nechci úplně hned zatracovat, protože to mě se moc líbilo, jak hrál jak hrála Neapol pod ním. No jasně, to bylo brutální. Ale jsou tam ty známky té Chelsea, která, nechci říct, že bylo úplně špatný angažmá, ale byly tam momenty takový, abych to řekl, arogance, kterou nedával najevo, ale ve stylu jeho práce ta arogance byla. A víš, takové to, že já si to jdu dělat po svým, nikdo mi do toho nebude kecat, i když to nedává smysl. Tak, tak. A tohle je právě ta arogance, kterou, když má trenér, tak víš, že je to špatně. Souhlasím. Jo, jako takhle, on Guardiola tyhle věci dělal taky, ale nikdy to nedělal tím způsobem, že by pořád dokola dělal to samý. On zkoušel nový věci, on zkoušel věci, které občas nedávaly smysl. On hrál na 3 obránce proti Barceloně, když tam byl Neymar, Suárez a Messi v nejlepší formě. Laporte hrál levého obráncu jeden čas. Jo, ale to mi i dávalo smysl v té době, kdy jako neměli, ale
prostě zkoušel ty věci, OK. Ale poučil se stále. Tak, to jsem přesně chtěl ještě dodat, no, že se právě poučil, což u Sarryho sice se stalo taky, ale o dost později, což až potom tam začal... Ale tak on se dost dlouho potom musí učit. No. Víš, jako, že to ano, tři svých roka. Školy, no. Víš, jako je už starší chlap, ale jako... Učit se tři čtvrt roka. No, bude to zajímavé, já jsem jako mega zvědavý na to, co s Ronaldem budou vytvářet, protože kámo, on je schopnej toho Ronalda úplně zajebat vlevo. Ronaldo pokud bude vlevo, tak nechci říct, že z něho bude průměrný hráč, ale bude z něho jako nadprůměrný hráč, ale ne světová třída. Víš, on prostě, on ti nedá 30 gólů z levýho křídla. No jasný, na to nemá, fyzicky na to nemá prostě. A nemůže odehrát tolik zápasů na levém křídle, protože na levém křídle musíš běhat mnohem víc než v útoku. Kvůli tomu on se přesunul nahoru, protože je starší, potřebuje šetřit síly. No prostě vývoj, klasika. No klasicky, no přesně, vývoj. No. A toto jakože co, jakože bude Ronaldo hrát teďka každý druhý zápas na křídle jako? Víš, jakože jeden zápas bude sedět a jeden bude hrát? Nevím si to ani představit, proto jsem ti to i písal vtedy, jak byl prvýkrát na křídle, no. Hovorím, tak to ti musí jebať. No jasné, no je to, jako já, víš co, já zase moje klasická odpověď, moje ty vole neřeším, mám píči, protože je to příprava, ať se tam každý dělá, co chce, uvidíme, co se bude dít v lize, ale ani takhle to samozřejmě nedává smysl, že? Nedává to vůbec smysl. A vravím, že podle mě, keď to zkouša teraz, je velká šance, že to ještě bude zkoušet v ostrých zápasoch. Hmm. A uvidíme, jak dlouho to bude zkoušet. Ale víš, co by mohlo být problém, kdyby reálně toho Icardiho koupili? No, protože když ho koupili, tak už prostě už si věděl, že tuto okaz tak budu hrát. No, a tím chci právě i říct to, že potom by vlastně, kdyby Ronaldo přesunuli do útoku, tak by bylo hrozně těžký nějakým způsobem s těma útočníkama vyjít, protože mají tam Mandžukiče, Higuaína a ještě by tam měli Icardiho. A minimálně Icardi ten jako se nespokojí s lavičkou, tím jsem si naprosto jistý. Jasné, že ne. Higuaín ten už ví, že má to nejlepší za sebou, Mandžukič ten je úplně v pohodě, že jo, ten prostě ví, že nemá v Juventusu ani co dělat, takže s lavičkou bude spokojený. Ale Icardi nebude. No jasné, že nebude. A Icardi je topka hráč? Určitě jo, takže... No, bude to velice zajímavý. Hele, ono asi hodně nám napoví přestupy Juventusu, jenom tohle je takový jako... důležitý téma, který jsme chtěli zmínit a sekli jsme se u něho už 10 minut. Tak. Takže asi můžeme jít na další, ale bude to určitě hodně zajímavý sledovat. De Rossi přestoupil do Boca Juniors a... Nebo přestoupil. Ona mu v Římě skončila smlouva, neprodloužili a podepsal v Boce. Tak. A zajímavý přestup, protože takhle moc nechodí hráči... Evropsky do Jižní Ameriky, ne? Tak. A já jsem nad tím jako přemýšlel, proč nechodí, ne? A co mě napadlo, tak prostě Amerika, Japonsko, Čína, tak jsou takový tři nejčastější destinace, kam chodí starší hráči, nebo ještě Turecko je taková čtvrtá. A já jsem jako přemýšlel, víš, nad tím, proč vlastně nechodí do Jižní Ameriky? Teď tam je to docela fajn, víš, jakože fotbal tam je náboženství, je to tam prostě, víš co, Brazílie, Argentina, to je jedno, ale fotbalem tam prostě žijou všichni, ta atmosféra tam musí být úžasná, OK, peněz je tam jako míň, ale ono ani v Americe není nějak extra peněz, jo, ono do Ameriky nejdeš moc za penězma. Když tam jdeš kvůli životu, víš. Přesně tak. Ale ten může být hodně zajímavý i v Brazílii nebo Argentině, protože jasně my se bavíme o tom, že jsou tam chudobné části, ale máš tam rozdělení, že jsou extra bohatý a extra chudý. Chudobný, no, jasné. A pokud jsi v té extra bohaté části, tak máš taky skvělý život stejně jako v Americe. No, jasné. A zároveň ten fotbal je tam fakt náboženství. A jinak prepojení Taliansko-Argentina je dost silné. To nevím, či jako prostě veda fotbalistov je Argentinčan koreně a tak. Mm-hmm, tam je nějaké prepojení z minulosti, nevím čo, ale prostě. Aj veľa futbalistov v dávnej minulosti proste reprezentovali Argentínu a potom išli Taliansko reprezentovať, alebo proste prišli z Argentíny a reprezentovali Taliansko. A je to tak doteraz, že proste veľa futbalistov z Talianska máš tam tú argentínsku vlajku. Ešte pri nich akože druhé. Ako neviem, neštudoval som nikdy, že vlastne prečo tak sú prepojení, bude tam nejaká historická udalosť asi, ale proste nejaké také prepojenie. A mám tu aj v zatvorke, nie, že robí tam vo vedení ten Burdiso. Uh-huh. Ďalší Talian. Se kterým hráli v Římě spolu. Tak, čiže bude tam nejaké no prepojenie, kto vie aké. Treba doštudovať. Ale jenom, co jsem chtěl ještě dodat k těm hráčům, proč tam ty hráči jako nechodí, jo. Tak je taká jako moje teorie, že prostě ať je to ta Čína, Japonsko nebo Amerika, tak tam jedou hodně na jména, marketing a tyhle věci.
a chtějí prostě vidět ty hráče, chtějí tam přinést těm fanouškům ty slavný hráče, ale v Jižní Americe si víc, nebo víc to směřují na ty mladý talenty a nechtějí, aby tyhle starší hráči zabírali místo těm mladým talentům, kterým je 17, 18 a pak je můžou střelit za obrovský peníze. No jasné. Do Evropy. Do Porta. Evropy. Do Porta, no. Do Porta a potom Porto to střelí ještě za věci. No tak, no. Ale například ještě teraz do Brazílie se vrátil Rafinha, pravý bek. A to je ale Brazilec. Ano. A tiež Brazilčan, ľavý bek, Filipe Luis. Obidva ještě do Flamenga. Aha. Čiže... Ale jsou to Brazilčané, nie sú to nějaký Evropáni ani nič, no, ale... tak tam to neberu jako nic jako divního, protože no. Oni prostě jdou domů, to už předtím, no, Ronaldinho, Robinho, víš, tam už bylo spoustu takových. Protože oni paradoxně si tam možná za ten klub brazilský zahrají viacej, akože vo vyšším věku jako v mladom. Lebo keď si vezmeš v mladom no věku, tam většinou utekají stamať, v mladom věku, možno niektorí tam ani neodohrají ani zápas. Mm-hmm. Čiže kvázi sen si ani nesplňa, keď si to tak vezmeš. Jak to myslíš? No akože myslím tým smerom, že proste aj tí futbalisti, vieš, keď vyrastáš v tej akadémii toho Flamenga alebo Botafoga a tak, tak možno snívaš o tom, že si raz zahráš, neviem, nejakú tú Copa Libertadores alebo niečo také, vieš, to domáce. No ale keď sa tam aj odíhraš v 17 rokoch a poriadne si ešte ani futbal za Ačko nehral, niekedy si ho vôbec nehral za Ačko, tak potom tak na staré kolena si to aspoň trochu splnia ten sen. Jo. To dáva smysl, no. No. No, ale jako třeba já si myslím, že by tam klidně mohlo chodit víc hráčů, protože na jednu stranu si ty talenty jako hlídají, ale v Brazílii nevidíš jako moc talentů, je třeba střední záložníky a tyhle věci, víš? Takže já si myslím, že klidně by to mohli právě občas tyhle starší hráče vzít, aby naučili něco ty mladší. Mhm. Víš, že taky klub jako Boca Juniors, to je taky, jakože když tě napadne Argentina v futbol, tak je napadne Boca Juniors, víš? Jo. A jinak ještě bych dodal, že De Rossi měl vždycky slabost pro Boku a říkal, že jim i fandil jako už před tím, než tam vůbec přestoupil, nebo když se řešil ten přestup, že prostě to byl klub, ke kterému nějakým způsobem jako vzhlížel a říkal i teďka už i jako na tiskovce říkal, že se těší na zápas s River Plate. No jasné, to je krása. Tam bude se peklo, no jako. No, pojď další. Arsenal kúpil Salibu zo San Etienne za 30 miliónov, ale nechali ho rok hosťovať v klube. No. No, povídej. Tak keď si vezmeme situáciu Arsenalu, v akej sú, vyhodia 30 mega, čo je myslím málo, ale vyhodia 30 mega za hráča, ktorého nemajú hneď. Je to smiešné, ale tak na druhú stranu asi musí byť veľký talent. Keď za ňu dajú 30 mega a nie je to vlastne nejaké žiadne riešenie okamžité. Hele, talent to jako je. Ja som ho, nechci říct, že som ho tady videl 100krát hrát a že znám dokonale, jak on hraje, ale proste četl som si nejaké veci ze zahraničí, aký sú na nej reference a prej talent to je obrovský, chtělo ho hodne týmu, on dal přednost Arsenálu, ale podmínka San Etienne byla taková, že tam musí ještě v klubu rok hostovat, jinak že ho prostě neprodají. No vravím, že musí to být jakože velký talent, keď Arsenalových situací si ho dovolil ještě prostě rok nechat. No a tím chci ale říct, že klubu, tak jako tak, přestože je to třeba velký talent, tak to z ze strany Arsenalu je blbost, protože oni nemají peníze. Nebo dobře, no. Pokud se teď nic nezmění, tak oni nemají reálně peníze. Jejich rozpočet měl 40 mega, což se řeklo, i oficiálně se řeklo, že 40 mega je letos v létě na přestupy. To je a za 30 dáč. Koupit hráče, který tady ani jako, který rok tam nebude hrát a budeš se tam jebat ty vole s Mustafim v obraně. Ale prostě, keď se vrátí, tak to ještě nebude možno okamžité řešeně. No, to je taky otázka, no. Věř. Ale primárně jde o to, že oni teď nutně, teď hned potřebují posílit. A nakoupí hráče, který u nich rok nebude hrát. A za 90 nebo za 80% rozpočtu. To je... A seba jo se vezmu na hosťovanie, čo je celkom fajn, myslím, potrebujú záložníka, ale bez opcie, ako, no čo ti na to poviem, ako, smiešne. Tak ono, co se týče seba jo se, tak tam to jako dává smysl, protože já si myslím, že Real ho nechtěl pustit s opcí. A tak jako tak, obce by byla minimálně 50 mega, na který Arsenal stejně nemá. Jo. Takže prostě tohle mi i smysl dává. No prostě... Víš, na druhou stranu, možnost se chytí, bude hrať parádně a Arsenal bude bez hráča. No to se na 99% stane, podle mě. Myslíš?
Že se Sebajos vrátí a půjde do Realu zase? Jo, já mu věřím, já mu věřím. Nevrátí. Hele, uvidíme, ale já si myslím, že v Realu je prostor na zlepšení té zálohy, nebo takhle, na okysličení té zálohy, protože Modrič prostě stárne, stále nepřišel Eriksen ani Pogba, Kroos, nechci říct, že stárne, ale stárne, a Casemiro podle mě je, jako jeho výkonnost 2 roky zpátky a teďka, to je úplně něco jiného, ten člověk extrémně dolů. Takže ten prostor tam podle mě určitě je v tom Reálu. Akože určitě je, ale vravím. A teďka je otázka, on má teďka prostě šanci. Pokud v tom Arsenálu bude rozhodující rozdílový hráč, tak má šanci se okamžitě vrátit do základu Reálu po sezóně. A například představ si situaci, že veľakrát prostě hráč hraje dobře na hosťování, ale ten klub materský ho nechce a prostě strelí ho za prachy. Predstav si situáciu, že proste Sebajos bude hrať fakt dobre, ale proste príde nejaký Eriksen, Pogba do tej zálohy, Realu a proste pre Sebajosa nebude miesto. Sebajos bude hrať topku, úplnú topku a Arsenal nebude mať kvázi už klauzulu teraz, ktorá by bola určite nižšia ako cena, za ktorú by ho kupovali proste po tej top sezóne. Že dajme tomu, teraz by proste bola, neviem, klauzula 45 mega, teraz nastavená a proste po tej top sezóne by ho kúpili za tých 45 mega. Ale proste si predstav, že seba bude hrať topku a oni povedia, no chlapi, ale on hraje topku a my mu proste dáme za 70. Kde Arsenal naberie 70 mega? Ako chápem, no, že proste oni to nemajú nejak poistené tie jeho kvázi výkony. Ako bez rozdielu na to, že či Ceballos pôjde do Reálu, nepôjde, proste nejak nemajú ako tie výkony proste poistené. Bude hrať fakt dobre a oni ho reálne budú môcť kúpiť za oveľa vyššie prachy, za aké by ho kúpili, keby tam tá opcia bola už teraz nastavená, lebo teraz tá opcia by určite nebola tak veľká. Hele, ja to beru z toho pohledu, že Arsenal momentálne nemá ambice... Žiadne. Nemá proste ambice veľkého klubu. To znamená, ja to beru tak, že tam oni budú teďka kupovať proste možná asi mladých hráče. Samozrejme, ale všechno sa môže zmieniť. Teďka sa hodne hlasite mluví o tom Pepem. Pokud Pepe ho kúpí najednou za 80, z ničeho nic. Tak to bude ten jeden hráč, o ktorom sme rozprávali. Tak to bude ten jeden hráč, o ktorým sme se bavili, ale je možný, že inak půjdou proste cestou mladých fotbalistů, budou tam chodit na rozehrávání hráči prostě z větších klubů. Prostě Monaco. Tak, Monaco, Dortmund styl, něco takového. Jenomže je rozdíl Dortmund styl v Německu a Dortmund styl v Anglii. No jasné. To je Dortmund styl znamená bez ligy mistrů. Asi tak. Jo, takže dejme tomu, že oni se prostě spokojí s tím, že budou hrát to 5., 6. místo Evropskou ligu a možná to budou jako jejich finální ambice s tím, že když se podaří někdy Liga mistrů, tak super, ale... Predáme hráčov, kteří nás tam dotiahli a... Tak. A nevrátíme se tam další 4 roky. No něco podobného si myslím, že je jako klidně možný, protože pokud bychom se bavili, že Tottenham nebo United ho vezmou na hostování bez obce, tak bych řekl, že je to z jejich strany úplná kokotina. Ale ze strany Arsenalu si říkám, hele, možná ty jejich ambice jsou prostě jako jinde. Víš, jejich ambice nejsou právě na ty mít ty top hráče. A ze Sebajose bude to, z mýho pohledu top hráč. Takže... Jo, víš, možná Real si řekl, OK, můžeme tam dát obci a obce bude 50 mega. A oni si řekli, hele, 50 mega za ní nedáme ani kdyby byl jako náš nejlepší hráč. No víš, ale víš, kdy bude hrát topku, možná... potom to budu lutovat, podle mě, no ale... No budou, ale nekoupí ho oni a nakonec skončí třeba příští sezonu v Tottenhamu, v United, no, nebo už v Chelsea, která bude moc nakupovat. A potom budu pálit jeho dresy do piče, víš. No jasně, klasika Arsenal fan. No, dobré, pojďme ďalej. Nic proti, ale tak známe to už. Nebylo by to poprvé. Minový hrozí trest za reklamu na sázkovou kancelář. Však doufám, že nás ještě nepotrestají. No, však právě. Ale ne, tohle mi přijde jako nejvíc pokrytecký, když, ty píčo, jak, ty vole, vždycky v takovýchhle situacích dostávám jako mega nervy. Protože Minový hrozí trest za reklamu na sázkovou kancelář. Co do prdele běží za reklamu, když se hraje Premier League? Ty vole, Sky Sports má svoji sázkovku, ty vole. Tam je asi 8 sázkovek a z toho 5 z nich má reklamu snad každý zápas Premier League.
Víš, že tam máš stále ten týpek, co tam furt mluví, já nevím, jak se to jmenuje ta sáskovka teďka. Já bych to vůbec neřešil. Co by si neřešil? Akože, či robí, alebo nerobí prostě. Reklamu, ne, ale víš, jde mi o tu píčovinu. To je prostě úplný nesmysl. Celá Premier League je totálně propojená se sázením. Fotbal je totálně propojený se sázením. Všude máš reklamy na sázkovky. Absolutně všude ve fotbale. Takže je to z mýho pohledu jako pokrytecký řešit sázkovky ve fotbale, protože jsou součástí a prostě vždycky byly součástí. A ještě víc pokrytecký mi přijde trestat hráče za to, co dělá vedení ligy. To znamená, vedení ligy trestá hráče za to, co samo vedení ligy dělá, ale hráč to dělat nemůže. Asi tak. Prostě blbost. No je to prostě totální nesmysl, pokrytecký, že jo. Takže tak. Asensio si přetrhl vazy a bude až na 9 měsíců mimo hru. Co to znamená pro Real Madrid? Že Bale neostane aj tak. No. A kto vie, možno pôjdu po krídelníkovi právom nakoniec. Hele, tak to mne nenapadlo a kdyby šli po pravým krídelníkovi, tak si myslím, že to zranením pomôže. No jasné. Ako, lebo keď si reálne vezmeš, oni potrebujú záložníka a ďalší hráč, na ktorý by si rozmýšľal, je proste práve krídlo. Ktoré by reálne mohli potrebovať. I v momente, kdyby tam Asensio byl. I keby tam bol, tak proste ďalší hráč potom záložníkovi, tak si povieš, tak asi ten krídelník by mal prísť. No a teraz, keď sa Asensio zranil, tak je to také, že no, vieš. Víš, oni nemá nikoho vpravo, on sa počítal práve s Asensiem. Tam je tam Lucas Vázquez, teoreticky ti tam dokáže zahrá Vinicius, ale to je všechno. A ten mladý Rodrigo. OK, ja ho beru ako útočníka, ale asi dokáže zahrá i skřídla, no. Čiže je to bída. A teďka otázka, chceš tam hrát s klukama, kterým je 17-18? No právě. Víš, Rodrigo Vinicius. A ani náhodou to ještě nejsou hotoví fotbalisti, i když jsou skvělí individuálně, ale... A na druhou stranu, víš, kdyby tam koupili nějakého topka hráča, tak bys ten Vinicius už nezahral. Lebo na ľavoce za Hazard to bude mať brutál ťažké. Víš, a napravo, kdyby přišel nějaký top krídelník, dáme tomu, nevím, prostě nějaký, je málo jich, nevím, pravý krídelník, prostě přišel by Son. Tak mali by to dosť ťažké, no. Tak by teraz aspoň je šance, že proste budú hrať. Ale keď tam príde no, proste nejaký... A otázka ale, jestli na to majú, že ja když vidím finální řešení situácií Viniciuse, tak to ako s top klubem nemá nic společného. No hej, ale má stále iba 17 rokov, alebo 18. No ja to chápu, ja nepochybuji o tom, že on bude top hráč, o tom fakt nepochybuji. On je individuálne na tom absolútne fantastický, je to úžasný fotbalista. Ale řešení finální situace, který samozřejmě přijde se zkušenostma, nemá a má ho jako fakt jako tragický, jakože hodně no, tragický. No, jasně, to my jsme už kecali, ale no jako no, víš, jak sama rozvíjí, by dávalo, no já vím, ale já si myslím, že on by měl jít hostovat. Já si nemyslím, že on no, má to hostování je někdy také, víš, zradné. My si povíme, že půjde hostovat, ale někdy to je také no. Je to no, prostě jaký? Zradné, prostě, víš, nemusíš ho dávat hrát. Ale OK, no, ale Vinicius se prostě ti budou dávat hrát ty menší týmy. On prostě je tak rozdílový. OK, máš patnou A někdy se prostě v tom klube možno aj zadrbeš. Že někdy možno by si hrál lepšie v tom top klube, ako by si mal kvázi ťahať nějaký ten menší klub. Ako, nie, to dobré vysvětlí, no, ale... Hele, vždycky prostě... je to o herním stylu. Ty si musíš vybrat, no, jasné, do prostě... jakýho herního stylu toho hráče dáváš, on tam musí sedět a ideálně by mohl být nebo v ideálním případě by měl být aspoň trošku podobnej tomu, co hraje ten klub, a nebo když není, tak aspoň, aby dával důraz na ofenzivní hráče, na kreativitu a že tam ty kreativní hráči prostě vyniknou. Prostě pojem možno, kdyby Rashford nikdy nedostal takovou z ničeho nič šancu v Ačku, možno by jsme o něm doteraz ani nevěděli, ale prostě on tu jednu šancu dostal a on se je chytil. Ale možno, kdyby to nasledovalo nějakým přirozeným vývojem, že OK, máme tu nějakého Rashforda, že, který dává celkom dost gólov, je celkom dobrý a tak. A vieš, dali by mu nejak postupne šancu, alebo by ho poslali hosťovať, možno by sa v živote nechytil. Ja to tak pozerám, že... To je možný, no. Ale na druhou stranu my si tady bavíme o tom, že Vinicius už půl roku tam je, nebo rok tam už je. No ako jasné, ale vravím, ako tak ešte kvázi nemôže povedať, že sa úplne presadil. No to ne. Čiže niekedy je možno lepšia taká šanca rovno v tom týme v Ačku, ako keby si mal toho hráča hosťovať. Napríklad o tom teraz rozprával Solskjaer, lebo ten Mason Greenwood má parádnu prípravu. A proste povedal, že nie je to ten, že môže to byť ten typ hráča ako Giggs,
že neuvažujú nad tým, že by šiel hosťovať. Ako talent je to obrovský, nečaká, že zahrá veľa, ale proste nepôjde hosťovať. To řekl Solskjaer nebo Greenwood? Solskjaer to povedal, že proste bude to hráč asi ako Giggs, ktorý dostal rovno šancu do Ačka a hneď hral. Mm-hmm. Vieš, a možno keby šiel hosťovať do nejakej druhej ligy, prvej ligy, nedarilo by sa mu, strátil by možno nejaký taký, už mal takú nálepku, že nepresadil sa, vieš, nedostal by možno tú šancu. A tak no, čiže niekedy je možno lepšie dostať nejakú rovno šancu a chytí sa je asi top. Ako keď sa máš drbať po hosťovaniach, po Sociedade alebo nejakých kluboch, vieš. Jako OK, ale my sa tady bavíme o tom, že ambice Reálu sú jasný. Vyhrát ligu mistrov. No jasné. A momentální situace je taková, že vpravo máš Lukase, což je prostě hráč na lavičku, a pak dva mladíky, u kterých nevíš, co máš čekat. No, je to tak. A to za mě není OK. Pokud se samozřejmě nebude hrát diamant, to je zase jiná. Může se hrát diamant a tam se toho dozmění. On prostě může hrát v útoku Benzema s Jovičem, pod ním Hazard, nebo v útoku Jovič s Hazardem, pod ním Isco, jo, a tam už se dost jako věcí mění. Ale nesledoval som, neviem ako hraje Real v príprave popravde, taky teďka neviem, ale nebo o 4-3-3 ako väčšinou, ale pokud sa bude hrát práve na ty křídla, což to vypadá, že ja som koukal teďka záznam s Atletikem předtím, než sme volali, co dostali teda 7-3 paradoxne, ale neviem, ja osobne bych určite přivedl prostě top hráče na to křídlo, protože víš co, on v 17 tam na ní není tlak, že by měl teďka, víš, ten tým táhnout a tak dále. On má stále jako dost času a evidentně ty výkony zatím jako nemá takový, tak právě se, dobře, i kdyby se neměl zdokonovat na hostování, tak by měl být prostě jeden z těch prvních náhradníků, což tak jako tak bude. No, jasno, že bude. Když to je, tak jako tak bude první náhradník na levo i na pravo, buď Rodrigo nebo Vinicius, takže oni i tak, přestože přijde ten top přijde. Otázka, víš, kolik razy jdeš reálně dole z hry Hazarda. Víš, jako to... To není ako keby si stredal napríklad, neviem, že ide stredať, neviem, Kovačič Barkley, vieš, alebo niekto taký. Ja viem, ale my sa nebavíme o tom, že... Hráč, ktorý mi dáš dole, či sa mu darí, alebo sa mi nedarí, lebo proste vie, že on to dokáže tak či tak zmeniť ten zápas. No to jo, ale ja sa tej nebavím o tom, že tyhle mladí kluci mají rozhodovať tí klíčový zápasy. V tých bude hrát Hazard a v tých Hazard střídat nebude. No. Ale my sa tej bavíme o španielský lize, kde často ty výsledky sú proste 4-0, 5-0, proste Real dominuje, nebo Barca, to je jedno, víš, sú tam ty niektorí kluby, ako nemají proste takovou kvalitu v tých španielský lize. No jasne, nemajú, ale vieš, stále otázka, či dáš dole toho Hazard, vieš, proste nedáš ho dole, podľa mňa. No podľa mňa, ja v tom ako nevím problém. Ani Ronaldo proste málo kedy striedal dole. No dobře, ale nemůžu hrát Hazard s Ronaldo. Ja viem, ale ako princen istý, že najväčšia hviezda a proste buď hral, alebo nehral. Keď nehral, OK, šanca pre druhého, ale keď hral, tak hral. Proste málo kedy išiel dole. OK, jo, ale ja bych nesrovnával proste tú pozici Ronalda a tú pozici Hazarda. Hazard je tam ako skvělej hráč, Ronaldo byl legenda. A ako najväčší legenda klubu proste. No ako jasné, ale bavíme sa o tom, že proste Hazard je... No prostě top hráč. A normálně jsem několikrát, však si vím i v Chelsea, kolikrát Hazard střídal a tam byl jako suverénně nejlepší. A několikrát se mu prostě nedařilo, tak tam Sarri ho prostě vystřídal. A nejenom Sarri, Conte dělal to stejný. Takže Hazard není ten hráč, u kterého si řekneš, hele, on celý zápas není vidět a najednou dá góla. Třeba, jako měl někdy ty zápasy v Ronaldo takhle. Ne. Hazard je ten hráč, který ti ten celý zápas prostě tahá a když nemá formu, tak ji prostě nemá a u něj jako nemůžeš čekat, že dá góla z ničeho. Takže on buď tu formu má nebo nemá, já si myslím, že jako neviděl bych to tak, že on by musel hrát nutně 100% každý zápas, no a pak si myslím, že tam bude prostor i pro jiný, přes Hazarda. Ale jako můžu se mýlit, ale jenom takovej je můj pocit, že myslím si, že to bude průser, pokud Real nekoupí toho křídelníka. No, pro mě záložníka. No oba dva, já si myslím, že do Realu musí přijít oba dva, jak záložník, tak, nebo jak střední záložník, tak křídlo. Já už jsem říkal, že za mě byl zbytečný přestup levýho beka, byl za mě zbytečný, ale radši si ty peníze měl investovat někam, kde je to jako reálně potřeba. A teďka je otázka, víš, teďka se budeme vymlouvat, ty vole, tak vyhodili jsme 40 mega za levýho beka a teďka už není na křídlo. Otázka, uvidíme, jak to dopadne. Může další. Čekaj, sekunda. Delikt. Je tu?
Delikt debutoval za Juve v základu a dal si vlastňák. Čo ti na to poviem? Náhoda, robil si z toho strandu, ale proste zápas ako každý iný. Stane no sa. Jasné, jasné. Tam jenom vlastne bol fany, že on debitoval první zápas, kdy vyhrávali, on tam prišiel. A myslím, že to byl Inter, který to otočil a prohráli. A on tam přišel jako za vítězního stavu a ten zápas potom debitoval v základu a napálil si vlastně jako. Ale stane se. Prostě jako, no jasné, stane se. No. Takže jako asi nebyl to nějaký snovej debit, ale co no. I tak bude top. Dobré, pojďme ďalej. Ale jenom jsem chtěl, není to moc dobrý podle mě pro psychiku toho hráče, zvlášť takhle mladýho, začít takovýmhle způsobem. No lebo prostě na něho vyhrnula prostě nějaká ten dis na něho, víš, srandy si z něho začali robiť a tak. Tak, no právě, a to jako nemusí být vůbec příjemný a může to mít klidně na něj vliv z začátku, no, neříkám, že bude, může. Ale... Cože? Že jako může to mať vplyv, ale berieš to, ako keby si pokračoval, že to je ďalší zápas, nepozeraš na to, že to je tvoj prvý zápas v inom klube, mm-hmm. Berieš si, že to je len ďalší zápas a proste ten gól si môže dať aj v poslednom zápase za ten klub, vieš, proste ten vlastný, to je proste, hocikedy si ho môžeš dať. No jasný, jasný. Vieš, aj Messi dostal červenú kartu v prvom zápase, ty vole, za Argentínu, vieš. A možno by si povedal vtedy, no, tak to ti drbe, tak ten je riadny debil, alebo ne, vieš, proste, chápeš, ako, no, a proste bola to jeho prvá, potom dlho nemal žiadnu červenú kartu. Mimochodem to i Pogba a Dybala dostali kartu v prvním zápasu za repre. No vieš, a teraz čo, ako? Stane sa proste, to len ďalší zápas ich kariére. Ako OK, je prvý niekde, ale není prvý úplne prvý. Proste to no, jeden zápas z 50, ktorých zahrajú, akurát, že to vidie tak, že je nejakým číslom výnimočný, že je to prvý, posledný a tak, ale ako stane sa. Yes. Guardiola řekl, že Foden je nejtalentovanejší fotbalista, ktorého kdy trénoval. Aneb anglický Messi? Už jenom čekám, víš, na tu nálepku, kdy to přijde. Jsem chtěl povedat, že Messi mimozemšťan. No, Messi mimozemšťan, no. Ale je to podle mě taký to klasický vyhlášení, víš, když chceš hypnout svýho hráče. Nedával bych tomu velkou váhu, ale přestože Foden je fantastický. Cože? Ale potěší, když tam sedíš na tlačovce s ním a prostě on ti to povie, víš. No, toho hráče určitě. Jako Foden je fantastický fotbalista, o tom žádná. Je to jeden z největších talentů anglického fotbalu. Souhlasím. To si myslím, že určitě jo, ale nemyslím si, že prostě, víš, když se podíváš na to, co předváděl Messi třeba, prostě on řekl nejtalentovanějšího fotbalista, který ho kdy viděl, to znamená, že do toho si musí zařadit i Messiho, a když se podíváš na to, co Messi vytvářel, na nějaký ty úplný záznamy, co Messi dělal v 17 letech, ty píčo, kámo, on byl jinde, úplně jinde, jakože to byl, To prostě byl nesmysl, to byl úplný nesmysl, to ani jako Ronaldo, který byl famózní, jak přišel už do Premier League, tak nepředváděl to, co prostě dělal Messi. Já jsem viděl záznam Messiho debitu, ty píčo, to je něco neuvěřitelného, co on tam dělal, hej. Takže jako s tím bych ho asi nesrovnával, ale určitě Foden skvělej. Určitě, parádny. No, můžeš. Kluze dal prednost Fenerbahce před Liverpoolom, přestože mu osobně volal Klopp, to je prvá novinka. No, on dneska snad vyšel rozhovor o tom jenom. No, dal by si přednost Fenerbahce? Ne. Nikdy. Jenom připomínám, že Kruzovi skončila smlouva v Brémách. Tak. A on tam byl jeden z nejlepších hráčů, myslím. Dost se špekulovalo o tom, že mají zajít do Bayernu jinak. Za mě jako hodně divný rozhodnutí, no. Samozřejmě ve Fenerbahce bude číslo 1, v Liverpoolu by byl číslo 2 až 3. Otázka, jestli by on nebo Origi by byli... Možná, že by Origi mu nepředložili zmluvu, tím pádem, kdo ví. Ne, kámo, to určitě ne, protože Origi může hrát i na křídle. To je pravda. To určitě ne. To si... A navíc... Tak ale nahrou ti by byl potom trojka, víš. Kdo? No, Kruse by byl trojka. No je to dost možný právě, ale no takhle, no, jako by jo, trojka na jeden měl, post. No a on by měl plnit roli Sturridge prostě, víš? No. To znamená, že hráč, který moc nehraje, ale skoro když vůbec tam přijde, tak je cítit. Ale i tak ve věku 31 let bych si stejně vybral Liverpool. A to já vždycky říkám, chci hrát a tak dále, blablabla, víš, že bych si spíš ve většině případů vybral, že spíš chci hrát, ale v momentě, kdy mi je 31, už prostě tu kariéru mám, dalo by se říct, velký části za sebou. Aniž poriadne si možno nevyhrál celou kariéru.
tak a mám možnost jít do Liverpoolu, přestože na lavičku, tak bych do toho 100% šel a upřednostnil bych to před Fenerbahce. Určitě. Takže trošku pro mě překvapivý, ale na jednu stranu dává to zase i smysl, pokud chce hrát. Ty ambice tam jsou a to je podle možná mě... nemá rád Kloppa. Alebo fandí United. No, nemá rád Kloppa. Kdyby mu Klopp nevolal, tak tam jde. Ne, Klopp mi zavolal piču, zvole, otravuješ, tam nejdu. Klopp zavolal, choj do piču, chylák. Že otravuješ, buzerant. No, takže asi tak. Pojďme na otázky, no, ponáhrám se. Čo si myslíte o Xavi Simonsovi? To je ten chlapec, 16-ročný, s takými vlasmi. No, což je, no, nevím, ale prostě byla to otázka, která měla 69 lajků, jakože nejvíce všech otázek jsem mi tam dal. On teda šel do Paříže, ne? Jo, šel do Paříže, no. Ale jako chlapce z Kaděho mám poznat, víš? Nevím, nic o něm nemyslím. Prostě se tě týpek ptá, co si o něm myslíš, tak mu odpověď. Má za sebou vplyvného agenta, který na něho možná trochu tlačil, a to je tak všetko. Je v Paříže, koněc, ale jako nic o něm nemyslím, víš? Aha. Je to chlapec, 6 rokov mladší jako já. Prostě je to děcko, když si to vezme, 16 rokov, 15. No jasně. Prostě jasný. Je to děcko. Asi je tak. To tak. No, asi si taky o něm jako nic moc nemyslím. Přijde mi to jako zbytečně nafouknutá bublina. Ale všichni to řeší, tak říkám OK, když tolik lidí na to chtělo odpověď, tak jsme jí se nepodali, ale... Fez odpověď prostě. Jakoby, no, doufám, že jste z téhle odpovědi mnohem moudřejší. Ne, prostě já to jako, je to děcko, které je zbytečně hypnutý, no, aby tam byla nějaká odpověď aspoň. Myslíte si, že se prosadí Bagayoko v Chelsea? No, já bych se mu to přijal. Já si myslím, že to není úplně nereálný. No, podle mě. Jo. Dáš, keď si vezme, že prostě budu hrať možno 4-2-3-1. Mhm. To je dost možné. No, ale on je lepší ve 4-3-3. To je, o hodně to lepší. To je pravda. Tam je Kante. Ale prostě věc ho tam představí, prostě nevím. Ten Jorginho ti tam prostě nepasuje nějak raz. Ale já si ho dovedu představit jako náhradu za Kanteho. A to je skoro žádná, víš, prostě Kante štvore pluca. No, to je taky já pravda, prostě. No. Takže asi je odpověď spíš ne. A já si mám to myslím, že ano. Kante Bagayoko prostě. No, a tvořit bude kdo? Nevím. David Luiz, ne? Tak bude tam ještě jeden, víš, prostě 4-2-3-1. A ne. 4-2-3-1. A jakože podhrot by tvořil. A za ní, a jako, to je blbost, kámo. Nemůže prostě Bakayoko s Kantem být vedle sebe a nad nima, kdo by byl jako nad nima? Jakože třeba Pulisic, jo, jako ofenzivní. A jakože... To je kokotina, však někdo ti tam musí zhodnout. Ale podle mě, něco tím pádem, když si ho nechali... Dost možno, tak pro mě s ním někdy rátají. No, nebo ho nikdo nechce. A nevěřím tomu. Víš, jako, nebyl že... Nebyl úplně špatný v tom ACčku. No v ACčku ne, ale v Chelsea byl tragický. Ale jako neříkám, že s ním jako nepočítaj, ale já si spíš myslím, že on je ta varianta jako za Kanteho, ale nemyslím si, že moc často budou hrát. Tak například u mě by hrál skôr prostě Bagayoko namísto Barkleyho určitě, hrál Bagayoko. No, tak jako s Barkleym snad nikdo... Rozumný, a prostě víš, akože taký hráč, ktorý by v mojom týme hral oveľa viacej ako niektorí iní hráči, ktorí tam v Chelsea hrajú. Vieš. No dobře, pokud sa povieme o hráčích Barkley, Drinkwater, OK. Vieš, keď máš napríklad zabíjať Kovačiča, tam, kde hral minulého roku, vieš, to je ďalší. Ako dobre, nevám, že Bagayoko by hral lepšie to, čo mal hrať Kovačič, ale... Ako všeobecne, keď si tak proste vezmeš tú zálohu. Hele, záleží, o čom sa bavíme. Pokud sa bavíme o 4-3-3, tak tam nějakým způsobem si to ještě dokážu představit, že by byl Kovačič nebo Jorginho defenzivní záložník a před ním Kante s Bakayokem. To si ještě tak nějak... Onen. To si jako ještě dokážu nějak tak jakože představit. To je vůbec, to by mi taky úplně prostě, jako když jsme se bavili o tom, to ten nevím, víš. Že... No jasně, není to ideální, ale absolutně si nedovedu fyzická síla, prostě fyzická síla, víš. No to jo, ale ve 4-2-3-1 si to absolutně nedokážu představit, že tam je to podle mě píčovina, nemůže hrát prostě Kante, protože ty potřebuješ někoho, kdo dostane míč od stoperů ke křídlům nebo k útočníkům. A v momentě, kdy tam budeš mít Kanteho s Bakayokem, kdy ani jeden z nich absolutně není schopný tvořit, tak je to nemožný. To je prostě nereálný. Ty tam potřebuješ buď toho Kovačiče, nebo toho Jorginha na té defenzivní, aby aspoň něco tam vymyslel. Ale i tak si myslím, že je to blbost. Já si myslím, že by měl hrát vždycky jenom jeden z dvojice Kante... Jorginho. Kante Bakayoko. Aha, Bakayoko.
Jenom jako jeden z nich prostě by měl vždycky hrát. Protože ty tam potřebuješ někoho kreativního. A ostal by si v týme, kde by si robil dvojku za Kanteho? Nie. No, prostě robiť dvojku Kantemu, to je jak prostě, ja neviem, ako keď to prestrelím, ale tak prostě to je, keby si robil dvojku Messimu na pravom krídle, vieš. Ako myslím... Jako dá, jo, na jednu stranu ano, na druhou stranu ja si nemyslím, že o Bakayoka by byl nějak extra velký zájem. Víš, že kam on by jako mohl jít? To žádný velký klub ho nebude chtít. Teoreticky. Do Newcastle. Když oni tam mají hrozně moc ofenzivních záložníků, že jo? Do Newcastle, no. Ne, prostě, jako, podle mě Bakayoko hráč, to je vykupitelný, v pohodičke. Podle toho, jakou na ní dej cenovku. To je druhá věc. Když tam nebudu pýtať 50 mega, tak jasné, že asi ne. Ale nějakou adekvátnou cenu, tak podle mě je predatelný dost rýchlo. No a jaká jeho adekvátní cena, ale? 30. A vyplatí se ti ho prodávat za 30? Není lepší si ho nechat? Chce ostať? Evidentně ho, když zůstává. Zatěl. No uvidíme, ale já si myslím, že on s Kantem je blbost vedle sebe. To když už by, dejme tomu, chtěli, víš, nějaký, dejme tomu, že budeš hrát proti City nebo proti někomu takovému, víš, jakože velké zápasy, tak tam si dovedu představit, že by hrál Bakayoko s Kantem jako ve 4-3-3 a za ním Makovačič. To si jako představit dovedu, ale bylo by to, víš, takové to, že Chelsea jde do toho zápasu jako tým, který nechce moc držet míč a pojede jenom na protiútoky a na fyzickou sílu a atletičnost, bych mohl říct. Tak, tak. Čo hovoríte na špekulácie o tom, že Dubravka by mal nahradiť Trapa v PSG? To prvýkrát počujem. No a hlavne Trap ani není v Paříži, ne? Trap niekde hostoval, ne? No, hostoval, no ale vrátil sa, nie? No, jako to asi jo, jako mu skončil mu hostování, že jo, takže, ale taky bavíme se o tom, že by dělal dvojku, ale jo, to je dost podstatný říct, že jednička je Areola. No, zatím zjavně ano. No. Nevím, jako, ne, tam jsou jako dva úhly. Nešel by se robit asi dvojku do PSG, jak by som robil jednotku v Premier League. No, tak, a tam je asi ten úhel pohledu, že chci být v tom Newcastle, mít jistou pozici, a nebo jít do Paříže, kde ta jednička přece jenom nemá tak 100% pozici a zkusit zabojovat o tu pozici jedničky. No, lebo v PSG je to vážně, takže prostě, kto ví, no, Dubravka je kvalitní bránkar, podle mě, já to stále tvrdím. Právě. A ta pozice v tom, v té PSG je taká, jaká je, prostě tam ten bránkar nikdy nemal nějakou silnou pozici. Keď si vezmeš, tam bol tam Trap, bol tam Areola a boli tam ještě, ty vole, kto tam ještě chytal? Bol tam teraz Buffon. Koho tam ještě mali? Tam vymenili viac. Přemýšlím, nikoho tam měli před tím Trapem, no, ty vole. Ty vole, nenapadně mám jméno. Teďka taky nevím. No to je jedno asi, nevím, teďka si nespomenu. No ale mali tam jakože viac tých brankárov, asi 4 takých, ktorí sa tam tak dostočili. Mhm. Takže jako teoretická šance by tam byla i na jedničku možná, ale musel by tam mít s tím příslibem, že nejde dělat dvojku, ale jde dělat... Jedna a polku. Tak, tak, tak. Něco, že prostě má šanci zabojovat o ten základ, no. Vtedy je to něco úplně jiné, to je pravda. Mm-hmm. To by dávalo už nějaký point. Ale jako čistou dvojku určitě ne. Na čo? Přesně tak. Příliš kvality na to by byl dvojka. Zhodneme se asi. No určitě. Prostě Dubravka, jako hrál v Spartě, já jsem čítal ještě veľa komentárov, prostě na něho dozaj tak hejtili ho. Potom Boris ničeho nič přestupil do Newcastle. A zrazu Patrik jedným z nejlepších brankárov celé Premier League. Ne, ale vážně, jsem si čítal komentáře, lebo tak Sparta jeden čas tak posilnila. No. Ještě tam Dubravka a tak, nevím, fíha. Akože boli prostě komentáře, reálně jsem zaregistroval, že prostě ho hejtili. A hovorím si, ty vole, tak jak ho můžu hejtit? A on říká zrazu do Newcastle. Príde do Newcastle, v prvom zápase prostě vychytá United jako největší pán. Aha. Prostě preklínaš, buraš len doma priečky a všetko. No jasně. A zrazu Patrik jedným z nejlepších brankárov celej Premier League kokso a v Spartě na něho drbali, jako to jsem byl jako z toho hledně. Ale prostě Sparta, víš co, tam jako, tam se dělou různý věci a nikdo to nechápe. Sirigu tam byl brankár. Jo, máš pravdu, Sirigu. No. Co říkáte na vyjádření Carlose Vely, že nehledě na věk a statistiky je lepší než Ibra? No, to není lepší jako Ibra. Za mě prostě fakticky je to fakt, že má lepší čísla než Ibra. Takže věk Ibra, víš, že říkal, že je jako starší a Vela, že mu je 29 a hraje v nejlepším fotbale a tak dále. To je všechno pravda.
ale momentálně je podle mě, nebo nevím, jak tam ani jeden z nich hraje prostě, ale Vela má ty má čísla lepší prostě lepší. Prostě. Tak, má lepší čísla a může se jako vymlouvat na co kdo chce, ale je to podle mě jako realita teďka. Bral bys Jibru alebo Velu? Ani jednoho teďka už. No, v americké lige myslím. Tak jasné, že Jibru. Tak jako, hele, záleží o co ti jde, jo. Jako já to, hele, pokud ti jde o nějaký ty, o show a tyhle věci, OK, Ibra je top of the top a dává ty góly, ale Vela má ty čísla prostě lepší, takže je asi momentálně lepší, takže pravděpodobně Velu. Ale zase se bavíme, víš, o tom typově úplně jiný fotbalisti. Jaký máš zbytek toho kádru, co tam máš za hráče, jakým stylem chceš hrát? A tohle jsou všechno faktory, které jsou hrozně klíčový a to teprve v ten moment, kdy tyhle všechny faktory máš, máš tyhle informace, co je tam za hráči, jak chceš hrát, koho případně chceš ještě koupit, a potom se rozhoduješ, kdo tam zapadne líp, Vela nebo Ibra. Ne, prostě pro mě je Ibra hráč, který kdyby se tady keď vrátil do talianské ligy, tak dá 15 gólů úplně v pohodě. Věřím tomu. Vela by se pro mě nepresadil. Já to tak beriem asi. To, že dá veľa gólov. To je dost možný. To, že dá prostě veľa gólov v MLS-ke, v klube, který je velmi dobrý, lebo hraje za to FC Los Angeles, či ako sa volajú. No v tom, nie Galaxy, ale hraje v tom druhom. Jo. To neznamená, že proste majú ten útočník, ktorý dáva góly, OK, ale ako keď si to vezmeš z nejakej druhej stránky, neverím tomu, že by proste Vela prišiel do Talianska a bol útočník číslo 1, neviem, 20-ku. To je jedno proste. Ne, to, a verím z toho tomu, že proste Ibra by prišiel a on by to tam proste dával. Mm-hmm. Inak v tom zápase dal Ibra 3 a Vela 2. To je asi odpoveď moja. Mhm. OK. A jak to vidíte s Bailem, hlavně to, že lidé porovnávají statistiky Zidana a Baila? To jsem viděl, kámo. Já jsem ten obrázek vážně reálně viděl. Prostě taky. Byl Zidan, Bail a porovnání statistik. Hovorím si, tak to už je rádně v píči, kámo. Tyvo, to je, keby šli porovnávat to, že k Xavi nedával góly, ani asistencie nemá. Lebo prostě oni keď si pozrieme k Xaviho, on nemá nějaké čísla, prostě já že vím, by ti že spadol ne, já jazyk. Vím, že ne. Však jsme to spadol, to jsme už spadol jazyk. Ale to je jedno. Ještě jednou? Že by ti spadol jazyk, to jsem byl taky čo, víš, spadol jazyk. Spadla sánka. Víš, jako ti more. Z čeho by ti padal jazyk, no, vole? No, právě, však to jsem se zasměl. Ale vravím mi, že není to čo, víš. Není to rád, že to jako že padne sánka, keď si pozrieš na jeho čísla, víš. Ani jazyk? Ani jazyk. A zvíjane to isté, ty vole. To je, keby porovnávali, ja neviem, ty s koho mohli porovnávať. Modriče s Hazardem. No, ako by si povedal, že Maldini nebol dobrý hráč, lebo dal iba 5 gólov, vieš, v kariére. A tak to je zase úplne přestřelený, že Maldini je stoper, jo, ale... To je jedno, to je jedno. No, to není, přece jen ten záložník ešte je tak nejak... Ty vole, tak by si porovnával, ja neviem... Herreru, ale nie Herreru, daj blbosť, nejakého ofenzívnejšieho modu. Dajme tomu Pogbu a povieš, dal málo gólov, lebo Mbappé dal ich, ja neviem. 40. Mm-hmm. No jasný, no. Kokotinky. Jej. Tak jo. A myslíš, že odejde do té Číny? Bale? Aj. S jakým myslím, že jo? A myslíš, že se naučí jazyk? Ne. Možná do 40. Cítle. Váš pohled na nemohoucnost United ohledom Bruna Fernandesa. To ani riežme asi, to sú iba špekulácie. OK. Kedy bude další společný manažer? Za dlouho. No, tak to bude asi dlouho, no. Ty vole, lebo ďalší týždeň, poviem ti môj program. Hele, ani nemusíš, protože já se příští týden stěhuju do Brna a měsíc tam budeme bydlet jakože v bytě s klukama. Bez internetu. Kde... No, ne úplně bez internetu, ale bez internetem, který je absolutně nereálný na streamování, jakože nereálnej. Mm-hmm. A budu tam až celý měsíc, celý srpen tam budu. A od 1. září jdeme právě do nového baráku, kde už ten internet bude v pohodě. Ale otázka je, jestli hned od 1. nebo zase ono to trvá, víš, než ti to tam nainstalujou, vole, z začátku ti to padá, tak je to pičoviny prostě. Mm-hmm. Takže otázka je, jakože já si myslím, že dost možná až v září bude další společný stream. Je to možné. A což bude jako vzhledem prostě teďka se dost budem vycházet z toho, kdy já prostě budu mít ten net, no, protože si myslím, že je dost reálný, že dlouho jako nebude. A jediná situace by mohla být, že jako víš, že když přijedu do Prahy, takže bych si vzal s sebou kompa a dal bych tu streama, kde jsem bydlel.
což jako je teoreticky možný. Ale ne moc a já mám právě v plánu dohrát tu sezonu za Leicester, možná zítra, nebo během příštího týdne, kdy tady ještě budu, protože já už mám nějaký 22. kolo a chci asi si dát jeden poslední dlouhý stream, kdy dohraju tu sezonu za Leicester, abych to měl tak nějak ukončený. Útorok můžeš hrát, alebo středu. Jak to myslíš? No, v pondělok jsem u těba. No tak já, no jasně, a to jo, to dořešíme, jakoby to. Středu. Ale já to chci asi dohrát zítra v neděli, aha, přemýšlím, víš, že bych to hrál. A v pátek už pálíme, proč? No aspoň já vlastně, ty ještě ne. No já už ve čtvrtek. Proč? No já ve čtvrtek se s tím u do Brna příští. Aha, že ty nastupuješ v pátek v, no já nastupujem v pátek o 10. v Trenčíně. No a já v Brně budu nastupovat. A no aspoň blíže budeš. No. Takže zdravíme, myslíš Mariáš na ten Bayern Dortmund? Jo. No. Takže... Zahrajeme Mariáš. Tak, no. Mariáš. Ale pojďme dělej, podáhnem se. No, nechtěli byste rozkecáno dávat každou neděli v nějaký pravidelný čas? Chceli. Chtěli? Co jsi řekl? Chceli. Chtěli. A já doufám, že to tak i bude. Ne, vážně, úplně vážně. Velice rád bych to vydával každou neděli ve 12. A teďka to chci fakt zkusit. Ku vývaru prostě. Jež vývar a pustíš si rozkecáno. Ty vole. No. Tak čo je nedělná okay. polívka, víš? Prostě vývar. Nevím, já prostě třeba absolutně nemám spojenou neděli s polívkou. Vůbec? Ne, jakože vůbec, jakože 0% neděle a polívka. Prostě neděla vývar, to jinak nejde. Slepač vývar, lebo jaký. Co? Že prostě neděla musí být vývar. To je tak stále rezanková polievka. Co? To je možná jenom proto, že chodíš každou sobotu pít, tak pak potřebuješ vývar. Ne, to tak je stále prostě. Však prostě ľudia, bože můj, mi povedzte, kto z vás nemá v nedělu vývar? Rezankovou polievku. No... Všetci mají v nedělu rezankovou polievku. Můžu dám tam hlasování do videa, kdo si dává v neděli vývar. Klidně daj uvidíš, že všetci budou si dávat vývar. Že to je prostě klasika. No, podle mě je to blbast. Ale OK. Klasika prostě. Je to tak. No, že budeš jít rezankovou polievku a pustíš si rozkecáno o 12. No, tak jo. Písmenkovou. Jsem rád, no, ty boli ty písmenka. Ne, trefu, už pojď další otázku, hovna řešiš. No. Co říkáte na to, že Maradona neustále kritizuje Messiho? A, závidí mu. Závidím mu. A neviem. Ty si napísal Messiho s jedným S? Či ten chlapec? Kopíroval jsem to. To už si chtěl pičovat, more. Ale... A jak víš, že to byl chlapec? Myslíš? Pro mě to byl chlapec. Já nevím, jestli byl. Asi jenom tam, jestli byl. Stavíme se? Teď se chceš sázet? No. Však ty se nikdy nechceš sázet. A tak jak to zjistíš? To nezjistíš, že to bude chlapec. Však podá účtu, nebude, keď tam bude mať účet, já nevím. Diablica 352, tak víš, že to je dievča, víš. No to nevíš, že to je dívče, to může být jaký úchyl, vole. Vůbec nemusí být dívče. Ale je tam větší šance. No to není, podle mě. Hele. To vidění. No, jdem dál radši, ty vole. Poslední otázka. Aha, máme, dobré, utíkám. Čítaj ty, mě se nechce. Čoho vojíte zatiaľ na prestupu? Bože můj, idem čítať ďalej, pokud budem počítat. Mají podle vás šancu vyhrát Ligu majstrov? Čo by bylo lepšie pre PSG? Čo by bylo lepšie pre PSG? Odchod Neymara, príchod Dembeleho a Coutinha? Alebo by Neymar ostal v PSG a Dembele by s Coutinhom v Barcelóne? A čo by bylo lepšie pre Barcelónu? No, co si myslíš? Dočítal si? No. Dobre. Ešte raz si musím počítať otázku. Čo si o tom myslíš? Povedaj. Povedz mi tvoj názor. Špekulácie neriešime. Povedaj, nestyď sa. Špekulácie neriešime. Špekulácie neriešime. A pak. Video, prestupové špekulácie. A pak video, špekulácie číslo 8, more. Vilkis, ty vole. Vilkis. Však videl si, jak som pojmenoval tenhle soubor? Rozkecáný s... Dneska od teďka je všechno is. Is. Trážis. Uver.
A za to sa uznávam. No, každopádne asi k tomu nic neřeknem. Ne? Chceš tomu něco říct? Jo. Já jsem to jenom tak vybral, aby jsme řekli, že k tomu nic neřeknem. Dobré. Jdem na akciu, majte se. Hele, počkej ještě. Něco jsem chtěl říct, ty vole. Nevíš, co jsem chtěl říct? Ne. Taky ne. Majky se tak, jako chcete. Ty pytle, jak se naučil Klouček. Tak to nějak rozprávat, ne? No, mějte se přesně tak, jak chcete. Ne tak, ako chcete, ale naprosto přesně tak, jak chcete do posledního detailu. Tak to je velká věc. No, tak přesně takhle se mějte. Pa. Pa, pa.